3, 2, 1, jsme live, jo, výborně. Dobrý den, drahý pane prezidente, milí soukmenovci, havlovské kavárenské trosky. Máme tady léto, letní okurkovou sezónu, v podstatě se nic neděje, ani v politice, ani nikde jinde. A tak přišla ta správná chvíle pro náš první livestream. Po vzoru Ovčáčkovi i Babišovi televize i já vám v následujících minutách odpovím v přímém přenosu na všechny vaše otázky bez cenzury. Otázky pište na YouTube Kvído MC. A výborně, už tady máme první, to je rychlost. Tak Běta z Brna se ptá. Milý Kvído, sdílím s tebou lásku k panu prezidentovi, panu Babišovi, Okamurovi, Bartošovi i Konvičkovi, prostě ke všem těm zdravým, slušným národním silám. Manžel se mi ale směje, že si prý ve skutečnosti děláš srandu. Je to pravda? Ty ve skutečnosti nemiluješ pana prezidenta a děláš si z nás legraci? Ne. Další otázka. Milý Kvído, manželka hraje orgasmus, co mám dělat? Ptá se Franta. No to je trochu překvapivá otázka. Dřív jsem občas hrál Monopoly, ale teď ty nové hry neznám, takže... Ale zase, když jí to baví, tak třeba byste mohli hrát spolu, ne? Můžete přece mít společného koníčka. Třetí otázka. Kvído, je pravda, že tě platí americká ambasáda? Nět. A otázka číslo 4. Toto utíká, že? Drahý Kvído, píše Liběna z Prahy, moc se mi líbíš, že jsi takový pořádný chlap, žádné tintítko. Posílám ti v příloze fotku, abys... měl představu o mně. Tohle je fotka ze zoo. Vyfotila jsem se s hrochem. Já jsem vlevo. Aha. Kvído, koho si ceníš jako umělce více? Režiséra Renče nebo herce Jandáka? No tak to je těžké srovnávat, že? Renč je mistr obrazu, herec Vítězslav Jandák je, jak bych to řekl, umělcem života. On žije, řekl bych, životní styl, jaký vlastně by toužil žít pan prezident, kdyby mu zdraví přálo, ale srovnávat mezi nimi je těžké. Já bych to vysvětlil příkladem. Řekl bych, že zatímco Renč je Milošova Leni Riefenstahlová, Jandák je Milošova Lída Bárová. Děkuji vám za pozornost a na vaše otázky se těším zase někdy příště. Konec živého přenosu.